Takže jsem tady zase já, Ranger, a mám tady pro vás tedy teďkon zase video ze hry Spacek, no a tak jdeme tedy teďkon starý do hry. Hra Spacek je opět tady lidi, tak se skvěle, co říkáte, jdeme na to, ne? Takže nějaký úkol byl původně tady, ale to vypadá spíše, že to žádný dělat teďko nějak nebudem asi, protože už není co. A tak nám nezbývá nic jiného, než že se budeme teleportovat tady, budeme dělat teleporty, ale to bude patrně tady tím směrem, takže jdeme se teleportovat, tak jdeme tady nasadit short range teleporter a můžeme veselé začít. Nejdříve budeme muset vyřešit příští, samozřejmě. Tak, to by bylo v pohodě. A já jsem přetvořil inventář, to jsem ani nechtěl moc jsem nechtěl otvírat inventář. Stávají tady činy. Yes, nice shot. A budeme se teleportovat, no, ne teleportovat jo, ale nemůžu jít, takže teleportování je těžká. A budeme se pak teleportovat tam do těch částí právě. Můžete vidět tady za ty části, já se chci podívat, jestli je tady něco k plnění úkolů, takže uvidíme, jestli si tady nějaké úkoly třeba plnit, nebo jestli si tady nějaké úkoly dají nebo nedají. Třeba se tam proskoumám a něco tam bude. Tři příšery. A co tady vypadá? Teďkon, jo, takhle. Jo, to je tady nějaký příšera, jako, takhle je to nech pohodě, to není nějak zvlášť nebezpečný. A další příšery tam pomyvili. Co třeba jít? Můžeme jít tady jdeme. Tak, příšer naštěstí dávají pokoj, nějak zvlášť nebezpečné. Tak, vy jste teleportovali, tady se budeme moct podívat na nějaký další plán. A to mám, myslím, odpětí. Bylo sférou. Aha, ale proč já, oni to mají udělané teda tak, že... No, oni to tady udělané tak, že já bych je musel odkryt asi všechny, nebo teď se mi tady objevilo nějaké O, takže to by mohlo být špatně značené třeba. No, tak plán by to bylo tedy něco horší, že samozřejmě mě to tady chtěl, takže bych to měl tady nějak nezvědět. Tady nějak nejde nic dělat. No, jdeme se teleportovat tady. Tak. Je co, vypadá to tady nějak jinak. Nějaký vykřičníček, to bude nebyl. Žádný vykřičníček. No. Tak, a jdeme. Tady nic není, ale ono tady asi nějak horší nebude. To je strašně příšera. Thank you.
That's single mode. It's very nice. It's very nice. It's very nice. And I love. I love it. I love it a lot. Killing the monster. Dobrý, takže tady půjdem, tady půjdem. Tak, jdeme hezky. Jsou z nich slyšeli úplně čili asi grupáči, asi grupáči. Ne, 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 hýnutí a teď, co teď, tady jedeme zase do těch neodkrytých oblastí, jestli tady bude něco úžasného, chci vědět, tak se třeba tady je, bude tady něco úžasného a jdeme to zkoumávat tady, jestli bude něco dít, zjistíme. Dnes to budeme hodně. Není nic, jo. Příšerny to nemají zase mejdany. Tato. Svý život, to je přece zpětání, když teď dají. No. Jdeme se. A je. A, tady se nějaký. A, nového tabulému, no, tak co třeba jít do portu a nebo to zakončit, pokud chcete to, už to nebo nějaký záležitá. Krása. No jo, budu tím pokračovat, tak boj. Jasně, tady je to zase připravené dále tady udělání všeho možného. To jsem nešlo špatně, nešlo jsem špatně, nešlo jsem špatně. A tak, jdeme hezky, jdeme hezky, zase tady pokračovat s prozkoumávání, všechno už v pohodě. No dobře, takže první část odkrytí by byla tady, tady, tak musím ji udělat. Takže aspoň nějaký ten teleport by to chtěl, no tak bohužel teleport nemám, takže jdeme do základny. Jdeme do základny, takže uvidíme, co bude tady, Uvidíme, A bude tady něco úžasného, jo. Tady jsem chtěl.
No jasně, tak jdeme proti skilly. A doplníme skilly, takže tady dáme dříve short, než to nepotřebujeme doplnit. A pak ještě doplníme tady další. Takže skvělé, that's very nice. I'm loving it. Tak, jdeme zase. Tady, a tady to uděláme. No i svět, co to bude, to nevím. Teď jako nedělám to, že... Prám kuši. Tak. Dobrý. Tak, jdeme. Zase pokračovat. Jak to nechci běhat, no? Podívat, jestli tady něco odkryjí, uvidíme, tady se něco bude úžasného. Tady něco úžasného bude, Tak, třeba tady, je tady něco. Tady dále ještě. Aha, takže to nic Takže pokračuje proskoumávání. Tady bude něco. Tady bude něco, není tady nic. Čili tedy hrdinu aspoň nechávají do pohody. Prostě vidíte, že příšery hrdinu nějak ničí. Nevím, jak na to hrdinu dobře svývalo. Ne, se budou mít žádné zdraví. A tady je cesta, tady jdem právě. Takže to bude. Pokračování The Only Way. No videa, tak to bude pokračovat. Tak, to je bylo. Takže jdeme zase pokračovat, krása. A tady jsem chtěl jojce, tak jdeme. A už jdeme pryč z tohoto hrozného místa. Tady jdeme. Do hrozné místnice. Yeah. Oh, yeah. Ah, no, so tired,
Yes. Nějaký vytřičníček vidím. Chceme se podívat, jestli by tady bylo nějaké řešení. Ale vypadá to, že jak jsem tady, tak tady nějaký nic nějak úžasného není. Asi. Tady nic ale bude. Ale by mohlo být něco nějaké pokračování. Ne, počkej, já jsem tu přešel. Tak tady nevím, co tady bylo původně, co tady bylo původně. Uvidíme ještě. Ne, už se nic není. Nic. Nic. Tak to je špatné. Dobrý, to znamená, že tohoto je tady. No, jdeme. Se přesunout zase dolů. Tady upadem. Tady zase za nějaký tohle pohled. No. Zruda, možná zruda. Tak jdeme střelé zruda. Rychle jsme teda tak tady už nic jinak, cesta další je tady. Takže jdeme, další cesta. Nás teď zavede, tady. Jo, takhle, teleporty dobem. Myslím, že to nepletlo příště. Takže teleport, tady ten dobý. A myslím, že to je tak špatně. Tady to chci dobit, ale tady je tenhle. Tamhle ještě dobem. Tak teleportu do sytosti. Jdeme se vrátit zase zpět. Zase pokračovat. Jak to bude vypadat? Tady jsem chtěl vědět s těmi nějakými novými věcmi. Tady nějak nic nového není. Což a tady? Tady bude třeba něco úžasného. Nebude. Nějaká nová zbraň tady mohla být. No. Není. No tak to je jedno. Jdeme zase pokračovat. Dobrodružství k procházení skrz ten space jako tady. Jdeme zase dále. A jdeme. No. Tady to bude. Tak, pohodně. Tady jdeme. Tady jdeme. Tady. Jo, tady. Yes. Tak jdeme zase za dalším otazníčkem, za dalším vykřičníčkem. Bude velice dobře. Aspoň zase něco lepší tady. Tak, fajně. A tak, třeba. Co třeba? Jdeme z vykřičník. Za dalším otazníčkem, za dalším vykřičníčkem jdeme. Červený, myslím, že nějaký bude tady, tak já to nevím, uvidíme, jestli nějaký tady bude, musím to podívat. Tak, uvidíme, jestli nějaký
jenom opět. Ještě můžeme pokračovat, no. Co je to? Dobrodružství. Za vykřičníčky červený. Pokračujeme v úžasný dobrodružství. A nic tady. Nic. Ale musíme jít. Je, ano. Tak. Jdeme. A. Co bych chtěl jít? Silé položky, pryč už se musíme jít, A tady musím dělat. Zpoty, fuzné poty. Takže tady to, tady jdem. Tady musíme jít právě tady. Tady jdem. Hezky. Tak. Tak. Tady. Je to se další cesta. Já už ji vidím, Nevadí, zubru nevadí. Tak jsem to chtěl. A musím do příště. Dáme to nejvíc. Já když nemusím příště dát, ale můžu, když se bych chtěl jako nemoc, protože nic říkala vychrná. Tak musím. Tady je cesta. Šup, jdeme. Ale jinak... Já jsem chtěl... Tady není žádný vykřičníček, nikde. Tady není nikdy žádný vykřičníček. Musíme jít. Tady už to půjde dále. Dobrý. Pohodička největší, ano. A opět vykřičníček jdem hledat, jestli nějaký bude. Když jsem asi vyrychlil nějaký. Ono to asi být nemalo. Tak. Yeah.
nějaký mysl. Ale Alienova Syriza, tak to se dělá, co jsem dělal. Nějaká se tu dělá, ale je, nějaká se tu dělá. Dobrý, neřeším, neřešíte, ten neopak, ta krásná věc, co si říče, co vyřeším. Yes. Yes, to máš za to ty příšera. No, co děláš, hledáš. Tady jsme měli žádnou lidi, krásně vyřešené. Takže knídek. Pokračování je tu. Schválně. Jestli tady nějaký ten úkol splním, já doufám, že jo. Hlavně to opravdu hromada věcí. Já jsem samozřejmě rád, že tady tak mohu udělat. Ale články odměna poměrně sladká v podobě článku a tady je vyřešení úkol. Takže pohodě jdeme na to. Co s nimi? Polutr. Píšer jak bude. Takže jdeme zničit. Co to já? Zastávám si. A řešen jeden. Tak a ty to se jenom tak ti přišel. Ale už je to hotové. Řešené. Jasně vyřešené, přesně. Teď ten úkolí tak odezát ještě, mi to chtělo. Pane bože. Tak dobrý, jdu pozbírat články. Jsem tu zjistil příště a ty věci tady tichy hodně. Tady... No, možná bych udělal asi nelépe, kdyby ty věci, já nevím, tady tak nějak jako pozbíral, to by bylo možná vůbec nejlepší, ale tady co se chce pozbírat. Ne, pozbíral jsem všechno. Yeah.
Základna je tady, musíme jít udělat něco s tím úkolem, ale když se řeknu, dobrý, takže se bude tady nějak řešit to vyvzávání. Já jsem se teleportoval po základně, nevím, co nebude. A Viktor je má teď k řešení, to něco, takže, takže všechno, dobrý. A tady teď konc, tedy, no, čekají testy. A to je ten úkol hotový. Teď už jenom vyřešit nějakou mašinu. A tady jde o nevej. Jaké ty věci ještě tady. Ale to by mělo být asi víc na zpátek. A když jsem ten úkol plnil tady, tak ten úkol právě tenhle ten třeba, nebo tady ten, ty by měly být za tady tím. Který tady bylo, a to bylo myslím tady, protože se ještě doufám, že to... Tady z toho, myslím, tak tam něco z toho by to tady mělo být. No jiné jak lidi, takže to by se měli odvzdané. Dobrý, takže já raději se s vámi teď konc tady loučím, takže se samozřejmě mějte. Jestli se vám to video tady líbilo, tak to samozřejmě ohnete, dejte o něj komentář, like nebo odběr, mě Rajden prostě. A hrdinu efekt, tak se mi lidi hodnete, když tak za hodnocení vám velice děkuji samozřejmě. Takže když tak samozřejmě. Koukejte na kameru další videa. No tak se už mějte lidi, mějte se, ahoj. Oh, yeah.